Tak ahoj rybáři, tak jsem natočil další video, sice takový divný, protože už mám takřka polobu. Nechytám tady, není to taková klasická kaprařina, jo. Jsem tady tak jednou, dvakrát do týdne vždycky na té vodě, je to takový náš místní. Tady brčálník, je to svazová voda, 2 hektary. Absolutní rarita, krásný ryby. Jo. Možná to máte taky u baráku, někdo doma takovéhle štěstí, ale tady toto je paráda, protože tady se chytají ryby takřka už ke 20 kilům. On jich tady není moc, on jich tady asi 7, těch velkých, těch opravdu velkých. Jsou tady asi 3 šupináči, ty se chytají strašně málo, ty prostě, nevím, jako kdyby ty koule nežrali. No, ty se chytnou jednou za 2 roky, jeden. Jo, a to ty listy, ty jsou z vody, ty jsou většině chytlý. Já jsem chytil jednoho toho šupináče, on to není asi úplně ten největší, co by jsem chtěl. Já jsem si myslel, že má přes takových 15 kilo, ale kluci ho chytli asi 14 dní po mně, 3 týdny, 14 dní. A měl něco přes 14 kilo, takže to zase nebyla tak ryba, proč. Tady jsem vyloženě a ty větší. Jo, chytám i nepopíchaný ryby, jo, některý kolem 7, 8, 10 kilo, vůbec, úplně čistý huby, úplně je to rarita tady, jo, jak se tady chytá. Takže furt dorůstají nový a nový ryby tady, je to pěkný. Jo. Ani nebudu zabírat vodu, jinde to dělám, já netajím revíry nějaký, to je, si zachytá každý, to je nějak jedno. No, ono je to dvousečný, jo. Zase když jezdí víc lidí, více krmí, ryba více roste, že jo. Tam, kde se prostě tolik nekrmí, tak ta ryba tolik neroste. Ale zase si nesednete. Jo. Natočil jsem video z jedné mostecké vody. A prostě vypukla tam úplná invaze, jo. Úplně lidi z Prahy, Benešova, Skladna, z Plzně, narvaný, prostě kolem vody, už ve čtvrtek to tam najíždí, aby měli místo, jo, je tam 25 bivaků, jo, a prostě to je asi špatně, jo. A sem taky jezdí, protože tady točí ještě jedna parta videa, tady na té vodě. Ale to jsou takový místní, tady bydlí kousek ty kluci. Sem na tu vodu chodí nějakých, já nevím, 5, 6, 7 místních kaprařů. Ale po víkend prostě sem přijedou takový ty stolkři, jo, co se snaží prostě za málo úsilí dostat ke krásné rybě. Ale většinou to dopadne tak, že to jenom překrmí tu vodu úplně neskutečně. Oni tam přijedou, nasypou tam 10 kilo kukuřice, nějakého partikulu, 10 kilo koulí, jo, dohromady. Tady jsou třeba 3 party, ty se předhánějí, takže my chodíme ve všední dny většinou. V pondělí to nebere, v úterý to nebere, ve středu už trošku možná, jo, než to vypucujou ty figury, jo. Ale ty jsou narvaný, ty kapři, ty jsou nažraný tady. Jo, tady nemám ani žádný nějaký systém lovu, protože chytám po každý na jiném místě, chytám tam, kde je volno. Chodí se mi mraky krmítkářů. Jo, takže chytám tam, kde je volno, nahodím do kobru 5-6 kubiček, k tomu tady to stačí a beru to tak jako na náhodu. Jo, to většinou jednomu prutu, jeden prut hodím úplně na tuláka, úplně bez krmení, jednu kuličku, tam to padne, ono tady není velký, tady vezdí kolem dokola. Na ten prut většinou vždycky přijde ta větší ryba tady. Takže zatím, sice je to tady to, co nahrávám, pustím na začátek toho videa, ale ryby už vím, který jsem chyt jsem šupináče krásnýho, chyt jsem listce, jo. Chtěl jsem ho zvážit, jo. Já sice nemám váhu, ale přemýšlel jsem, jo, kolik má. Jo. Protože ho chytili na jaře na 17,5 kg. Teď je před třením. A boleli mě záda, když jsem ho zvedal.
A pak jsem chyt, z těch jsem měl ještě možná větší radost, prostě krásný ryby, 8-10 kilo, úplně nových, co neznám tady. Jo, takže já jsem spokojený, takže to video bude taková slátanina, vlastně jenom ukázka ryb a to zřejmě nikomu nic neřekne, ale ryby nádherný. Tady. Jo, a myslím, že takovýhle vod, jo, že to má i mraky a prostě lidi se ženou. Lidi se ženou prostě za nějakou chimérou, za velkýma rybama, jsou prostě úseky dneska řek, prostě rybníky, jo, tam je to natlučený o víkendy, úplně strašně, a kolikrát můžou mít za barákem takovouhle vodu, jo, kde budou mít mnohem větší ryby, jo. A takže snad se bude video líbit. Tak jsem tu zhruba hodinu na tady tom kaprodromu, hnedka přišel záběr za hodinu. Tady sice malej, není to ryba, kterou chci. Jo, je to takovej 10 kiláček, ale já tady vím tady o rybách, který strašně rychle rostou a minulý rok měli kolem 16-17 kilo. Těch je tady 6 nebo 7. Ty listy se chytají trošku líp tady, ty šupináči. Ty se tolik nechytají, ale tady tu rybu momentálně nechci. Jo. Je až s podivem, že ten je čistý tady, jo, protože tady toto je výkrbna, tenhle rybník. To je prostě opravdu velmi jednoduchý rybník. Jo. Ryba pěkná, ale chci jednu z těch větších tady, co jsou. Tentokrát chci větší rybu. Tak, zatím paráda, ale za hodinu. Tak, 2 dny jsem vůbec nic nechyt. Jednoho nějakého 8-9 kilo, vůbec to nebralo. Strašně překrmený to tady je. Každý chce chytat. Padne do té vody 10-15 koulí, kilo koulí denně. První cílová ryba se mě povedla, ale za 2 roky, před 2 rokama jsem ji chytil. Před 2 rokama a nepřibrala ani deko, tady ta. Já je nevážím, ale poznám to, že nepřibrala. Je prostě na nějakých 15-16 kilech. Ale první rybu jsem chyt a je to šupináč. Mám strašnou radost, že to je šupináč. Jo, ty tady jsou asi 3 v tom rybníku. 3 tady ty pěkný. Takže tady ten už neroste. Ten už se bude chytat takové, jaké je. Takže první cílová ryba. Teď si se nebude. No, on se mrzká jak to. První cílová rybka. Tak, ten je pěkný. No. Oni jsou krásný. Ten je krásný. Ten má i dobrou hubu. On je vidět, že je chytlej, ale ten má krásnou hubu. Já ho hned pustím. Oni jsou divoký, protože já mám... Moji tady moc nebojou, tady je mělko. Tak já mám maximálně 2 minuty a pustím ho hned. Ani nebudu. Já nemám váhu, já ani váže nemůžu, nemám metr. Kašlu na to. Jsem rád. 2 dny. Paráda. Tak jsem chyt tamtoho krásného šupináče. Pak jsem chyt nějakého 8-kilového. Teď jsem chyt zase nějakého listce, ale ten není píchlej, tak to je asi nějaký, co dorůstá. A zase prostě, jak se sem háže žrádlo, úplně neskutečný prase. Ten má panděro, tomu to taky může prasknout. Sice je mrňavý, jo, takový 10 kiláček, ale tlustej, úplně jak. Urmaň, to vzal, natočím. Ten je tlustej. Jo, no a ty dorůstají, no. Zase další. Ale taky není cílová ryba. Jo, takže
Barny se to ani nehlo, bylo teplo, tady je to mělký, takže potřebuje to vítr. Dneska konečně se zamračilo, bylo teplo, ale vichr byl celý den a třetí záběr, paráda. Jsem po delší době tady chyt kloudnou rybu. Myslel jsem si, že bude větší. Není to cílová ryba. Ale docela z ní mám radost, protože je to šupináč. Těch je tady málo, docela. A hlavně je čistý, což je tady na té vodě napsané. To je rarita tady, jo. Tady je to... Tady chytit čistou rybu, to vlastně je takřka nemožný, jo. Tady je všechno obchytaný. Ale vypadá to, tahle se kouknu, že to je strašně mladá ryba, no. Ale... Je pěkný, no, co se budem mrskat zase, no jo, a mám štěstí tady na ty neurotypy. No jo, jo, jo. Jo, tahle. Není to žádný velikán, ale pěkný. Já mám asi moc velký světlo tam na střeše. Vidím, jak se to odráží od toho kapra. Jo, ale má čistou hubu a to je tady rarita. Bojoval jak čert, tedy na to, jak je malej. Ale jsem rád, no. Dneska je to druhý, chytil jsem ještě jednoho takového 6 kiláka, 7 kiláka. Pěkný. Paráda. Tak je za 10 minut 12 a první, dá se říct první, no, první cílová ryba. Tady toho kapra jsem chyt poprvé snad na 60 cm. Chytám ho tady 8 let, chytil jsem ho asi 10krát. Ale v krásné kondici, zdravé, chytlo ho víc lidí tady toho kapra. Jo, ale je úplně, nevím kolik váží, nemám váhu, kašlu na to, ale mám s něho radost, je to sice lisec, no ale to přežiju teď, ale fakt je to krásná ryba, jo, je před vytřením, je úplně nařvaná, mě bolí záda, ani nevím, jestli ho zvednu, jo, úplně nařvaná je. Úplně nařvaná. Jo, tak to je jeden ze zdejších mohikánů. Dvouhektarový rybník. Takovýhle ryby, těch tady plave asi 7. Jo, úplně nádherný. Jo. Já pak dám nějaký fotky, jestli vyhrabu, když jsem ho chytával ještě jako menšího. On má ve prostředku šupinu, tady nahoře ale dvě, já ho poznám úplně bezpečně, ho poznám toho kapra. Jo, musím na dolů. Chtěl bych ho zvážit, ale nebudu. Kašlu na to, už ryby nevážím. Fakt krásný, fakt. Jo, já ještě ukážu tahle ze spoda, jak je plnej. Jo, úplně nařvaný je. Krásná ryba. Wow. Jako... Je to dvouhektarový rybníček, ale prostě tady se chytne dvacka, tady. Jo, protože je to neskutečná výkrm na té rybníky, jo, ten je úplně nařvaný ten kapr. Já ho pustím. Tak mám radost. Tak jsem tady na rybníku zase způsobil pozdvižení krmítkářům. Další cílová ryba. Další krasavec, ale lisec, no. Kachny tady mám, krásný. Já ho tahle natočím ještě bokem, jsou narvaný. Paráda. Krásný. A go pustíme rychle. Tak a
Ještě tady mám jeden pěkný úlovek. Tři pytle bordelu, sraček, vykuchaný kapry. Snad to tady, to normálně, to je neskutečný, jo. To je za 20 minut jeden břeh, dlouhý 200 metrů, jo. Když jsem sem přijel, vyzbíral jsem to, bylo to čistý. Chodím sem průběžně dvakrát, třikrát do týdne, tři týdny. Takovýhle svinec, já prase chlap to musím sbírat. Já co ty vole si doma neumeju ani to, ani talíř po sobě. Ale tady to je neskutečný, to je prostě za hranou. To je prostě úplně nepochopitelný, ale každý si hraje, jak je pořádný. Každý je pořádný, každý po sobě uklidí, každý na to nadávaná, ale samý pitlik, no, zase odkoulí, vole. To je prostě hrozný, to je škoda slovo, seru na to. Tak už jsem si myslel, že nic nechytnu, ale nechytil jsem cílovou rybu, ale chytil jsem zase čistou šupináče. Pěknýho. Mám větší radost tady z těch ryb, než z těch listů bláznivých. To jsem dostal za ten břeh, jak jsem tady vyzbíral ty odpadky, ještě teď mě bolí záda. Krásná rybka. Šupináč, čistý. Paráda. Úplně jsem spokojený. Šupináček. Čistou hubu, krásnou. Moc pěkná ryba. Moc pěkná. Tak to už asi ještě zítra to zkusím. Pak bude víkend. To se tady nechytám. Budou chytat mistří. Takže my moulové jenom od pondělí do pátku. Tak dneska je to jen blbec. Čtvrtá ryba. Jsem tady. Tři hodiny, čtvrtá ryba. A druhá, co vůbec není píchla, prostě tenhle rybník je neuvěřitelný. Neuvěřitelný, to je prostě zásobárna. To je nádhera. A přitom je to tak prochytávaná voda. To je, tady sedí tolika lidí. Jo. Prostě i nádherný ryby, jo, sice to zase lisec, ale nádherný. Ten není velký, jo, ale prostě furt dorůstají nový ryby, jo, a prostě všechny ryby vypasený, jo, ten je mladoučkej, jo, ten zase bude pálit nahoru, paráda, tak ještě jednou to zavezu a končím dneska, paráda.